vás, Kentáni, a vítám vás u dalšího dílu našeho menšího zpravodaje z Rally Dakar. Vím, že teďka jsem se chvilku nepřihlásil s nějakýma těma informacema, bohužel byl jsem v práci včera na noční přesden jsem bohužel lítal a nestíhal jsem vůbec nic a následující den předevčírem jsem byl na noční a následující den po noční jsem potom celý den prospal, takže jsem to nestihl natočit, ale naštěstí dnes v sobotu byl Rally Dakar ve fázi pauzy, kluci měli odpočinek, takže já se můžu vrátit k páté a šesté etapě Rally Dakar a říct si tedy víc k hlavním událostem, když už jste možná některé události zaznamenali sami. Takže my pojďme na to. Rally Dakar ve čtvrtek pokračovala pátou etapou vedoucí z Úly do Hájlu. Účastníky čekalo 564 km, z toho 353 v rámci rychlostní zkoušky. Nejtěžší den zažil Martin Prokop, který se musel v závěru etapy vypořádat i s požárem. Prokop se v písku a dunách zdržel přes hodinu hašením vozu a jeho opravou, takže nejlepším Čechem v autě byl na letošním Dakaru poprvé Miroslav Zapletal. Ten svůj Ford dovedl na 20. místě. Prokop byl v autě stejné značky 30. Před ním se umístil i Tomáš Ouředníček. Tak jsme v cíli pátý rezety. Bohužel, jak se nám nedaří ty konce rezet letos, tak i ta dnešní se nepodařila. 70 km před cílem nám je to začalo šramotit v autě a bylo jasný, že to není dobře a bohužel by chvíli se to potvrdilo, poškodil se kloub na polose a museli jsme zastavit, protože celá ta část byla v měkkém písku a museli jsme to nemohli dál projet. Museli jsme polosu měnit, bohužel celý levý zadek hořel a jak se to tam zadřelo, tak všechno gumový a karbonový chytlo, takže jsme museli prvně hasit a pak tu rozpálenou polosu vyndat a vyměnit, takže to trvalo, než jsme to od sebe rozdělili a dokázali ji tam narvat zpátky, takže letos bohužel to nejde dobře, z té desítky jsme vypadli a já nevím, jestli se nám podaří se dostat zpátky, prostě budeme bojovat, ale zatím je všechno proti nám, takže držte palce, ať se to změní. Zdržení ve čtvrtek hlásil také Martin Macík mladší. Ten tak prohrál souboj s Alešem Loprajsem o průběžnou čtvrtou pozici. Jezdec Iveka byl v etapě klasifikován na 8. místě, zatímco nositel slavného dakarského jména obsadil 5. pozici. Martin Šoltis v Tatře byl 14. Českým motocyklistům opět dominoval Martin Michek. Dakarský nováček obsadil 22. místo. O 7 pozic za ním byl klasifikován jeho týmový kolega Milan Engel. Ten se tak po středečních problémech vrátil do top 30 celkového pořadí. Michek postoupil na 21. pozici. Prozatím nejlepší výsledek v Bugině si na saudsko-arabské Dakaru dojel Josef Macháček. Pilot Bugiry při vjezdu soutěže do Dun obsadil 15. místo. Tak já takový výsledek moc nesleduju, já jsem se spíš soustředil, protože tato etapa zase nás překvapila úplně jiným terénem, úplně jinýma scenériema a úplně jiným přístupem k tomu jetí vlastnímu, protože začátek byl takový trošku kamenitej, ale už se začaly objevovat písky a pak přibližně 180 nebo 220 kilometrů prostě byly písky, což bylo podstatně lepší než včerejší kamení, protože to bylo opravdu to závodění, co mě baví, ty vyjetý koleji letět okolo 80-100 km rychlostí a byly tam velice prudký sjezdy, ale proti třeba Africe, tenhle písek byl vidět, že tady proběhlo nějaký asi déšť nebo něco, protože ten spodek písku byl jako mokrej, takže to poměrně jako jelo do těch kopců, myslím, že se moc nezapadalo, nikdo moc neviděli jsme i kopat, spíš jsme viděli technické závady, co se týče přeřátí třeba, nebo řemen třeba na těch variátorech praskly, nebo tak. Ale jinak, co mě potěšilo, že opravdu jsme vyrazili z ty tankovačky, kde byl před námi tenhle ten úsek tratí
a líbilo se mi, že nás nikdo nepředjížděl, jako jo, že jsme si drželi tak nějakou tu svoji pozici a bylo strašně málo lidí, co nás předjelo a bylo hodně lidí, co my jsme předjeli, co se nás hrozně těšilo a tak jsme si říkali, že by ta pozice mohla být na konci nějaká dobrá, ale vždycky, když se blíží ten konec etapy, tak se bojuje s tou technikou, jo, a báli jsme se o to, aby nám vydržel benzín, jo, protože ta spotřeba při tomhle režimu, v tomhle terénu pískovým byla enormní. Jako, báli jsme se vůbec, aby nám vydržel řemen, protože jsme viděli, že soupeři dělali řemeny, takže bylo to takový strachování, ale dorazilo to až do cíle a myslím, že to bude taková ta pozice, kam patříme. Zdeněk Tůma byl mezi jezdci na čtyřkolkách 11. a celkově je stále 10. Do závodu se vrátil Tomáš Kuběna, který ale už nemůže bojovat o celkové umístění. V etapě byl klasifikován jako 22. V pátek pokračovala Rally Dakar 6. etapou z Hailu do Ridžáru. Účastníky čekalo 830 km, z toho 477 v rámci rychlostní zkoušky. Vyhaslé oči, pomalá dikce a velké zklamání. Tak pro Tomáše Ouředníčka v pátek skončily naděje na dobrý dakarský výsledek. Ford českého pilota pouhé 3 km před cílem doslova převálcoval kamion nizozemského pilota Martina van den Berinka. Pilot i navigátor David Křípal jsou sice v pořádku, ale vůz po kolizi byl schopen dojet do cíle rychlostní zkoušky až s velkou ztrátou. Další účast posádky na Dakaru je navíc velmi nejistá. Nizozemci dokonce Ouředníčkovi přispěchali na pomoc s opravou zničeného auta. Jak ale brněnský rodák nezapomněl podotknout, pilotu kamionu hrozí za incident vyloučení ze soutěže. Aleš Loprajs sice kulaté 40. neoslavil vítězstvím v etapě, přesto mohl být spokojený. Do hlavního města Saúdské Arábie dorazil před dnem volna jako průběžně 4. muž pořadí, který za sebou o 8 minut udržel Martina Macíka juniora. Jezdec Civeka byl sice v etapě 6., tedy těsně před Loprajsovou Pragou, přesto je na tom v českém souboji páteční oslavenec lépe. Půlka Dakaru, 6. etapa. Nesmysl rychlost a musím říct, že jsme letěli od začátku do konce. Já si myslím, že průměrná rychlost bude přes 100 km za hodinu a to přibližně 25% celé etapy, 475 km byly duny. Musím říct, že jsem si je konečně užil, protože jsem se na ně hrozně těšil. Pokud jsem si zvykal, protože přece jenom s Karlem, s tím Čumákem, tady jsou takový specifický duny, relativně velký výjezdy, potom padáky dolů, občas to zatím je rovný, občas to padá dolů, ale musím říct, že to byla nádherná etapa, já jsem si ji užil, jeli jsme úplně bez problému. Karlovi se vůbec nic nestalo, my v kabině bez problému, ferry, výborná navigace, všechno jsme si nakracovali, jak jsme potřebovali, všude jsme jeli tak, jak jsme potřebovali. Motocyklistům s českou vlajkou u jmenovky dál vládne Martin Michek, který v etapě obsadil 18. místo. O 12 pozic za ním byl klasifikován kolega z týmu Orion Motor Racing Group Milan Engel. Celkově se Michek posunul už na 15. místo. Engel je 27. Dakar podle informací ČTK skončil pro Romana Krejčího, který měl pád zhruba na 350 km a zranil se. Podle týmu byl s vykloubeným ramenem transportován na rentgen a další vyšetření do nemocnice. Krejčí se po 5 etapách držel na 43. místě a bojoval o medailové umístění v dílčí kategorii jezdců soutěžících bez asistence. No, dnešní etapa bomba. Vezu si sebou kolikátý, 18. Zatím to tak zatím padá. 18. místo, což je super. Makali jsme, odsýpalo nám to. Trošku jsem tam ke konci teda zabukoval. Takový o dvě minutky jsem přišel a jedna skupinka mě tam dojela, takže si myslím, že to mohlo být ještě trošku lepší, ale já jsem spokojený, jdu sem v cíli, jsem zdravej, živej a těším se do bivaku. Ještě máme kousíček, co máme přejet, takže hurá do toho. No a my už se pojďme podívat, jak pro české borce dopadla 6. etapa a jak si zatím celkově vedou. V kategorii motorek Martin Michek dojel v 6. etapě na 17. místě a celkově tak drží místo 15. Milan Engel dojel na místě 30. a celkově si tak drží 27. místo.
Jan Brabec, který dojel na 41. místě v 6. etapě, zatím celkově hájí 37. místo. Petr Vlček, který dojel v 6. etapě na 46. místě, je zatím v celkovém pořadí na 44. místě. Jan Veselý, který v této etapě dojel na 89. místě, zatím po 6 etapách celkově drží 89. místo. V kategorii čtyřkole, kde nás hájí už pouze Zdeněk Tůma, tedy co se týká těch počítaných pozic, dojel v 6. etapě na 17. místě a celkově zatím hájí místo 12. V kategorii SSV, kde naší jedinou posádkou jsou Josef Macháček a Vlastimil Tošenovský, kteří po 6. etapě dojeli na 28. místě, se zatím celkově drží na stejném průběžném 28. místě. V kategorii automobilů byly výsledky následující. Martin Prokop a Viktor Chytka dojeli v 6. etapě na místě 16. a celkově si tak drží místo 15. Miroslav Zapletal s Markem Sýkorou dojeli v 6. etapě na 25. místě a celkově tak hájí zatím 20. místo. Boris Vaculík a Martin Plechatý dojeli v 6. etapě na 28. místě a v celkovém pořadí před dnem volna získali 29. místo. Tomáš Úředníček s Davidem Křípalem pak dojeli na místě 60. a celkově tedy spadli na místo 42. V kategorii kamionů, která už jako tradičně je zatím naší nejlepší, si naši borci vedli takto. Aleš Loprajs, Petr Pokora a Kalítal Candy dojeli v této etapě na 6. místě a celkově tak obhájují dále 4. místo. Martin Macík, František Tomášek, David Švanda, ty v 6. etapě dojeli na místě 7. a celkově tedy stále obhajují 5. místo. Martin Šoltys, David Schovánek a Tomáš Šikola si v 6. etapě dojeli pro místo 14. a celkově se tedy zatím drží na místě 10. V dnešním dnu mají vlastně tady kluci volno, odpočívají, připravují se na další etapy, opravují, co je potřeba na autech, motorkách, čtyřkolkách, kamionech, prostě na všem, co tam je. A já to určitě budu sledovat, ještě jednou se omlouvám za to, že teda bylo nějaký to zdržení, že jsem vlastně ten díl nevydal tak, jak bych chtěl, a vydávám vlastně teďka jakoby dvě etapy naraz za sebou, bohužel prostě kvůli práci mi to nebylo umožněné a muselo to být natočený tímhletím stylem. Já doufám, že to chápete, prostě pracovní povinnosti jsou pracovní povinnosti, no. Doufám, že se vám video líbilo, budu rád za každý like, případně dejte odběr, a u dalšího videa o Dakaru 2020 a o tom, jak se vedou naši borci, se zase na vás těším. Mějte se, dámy a pánové, a užijte si večer kentání. Čau, čau.